hodnocení dnešního zápasu. Mrzí mi ztráta vítězství, protože jsme 2-0 vedli. Bohužel si myslím, že o remíze rozhodl gól na 2-1, kdy jsme propadli ve prostřed, z naší pravé strany dostali balón pod sebe, kdy gólman neměl nárok. Tenhle ten gól rozhodl, pak už jsme se začali bát o výsledek, Vršovice nás tlačili. Skončilo to 2-2, samozřejmě za jiných podmínek bych bod venku bral, takhle bohužel je pro nás málo a tím pádem sestupujeme. Utkání se hodnotí asi remízový, protože jsme pustili je do dvoubrankového vedení. Myslím si, že asi trošilinku herně jsme byli lepší, ale nedáváme góly a děláme vzadu hrubý chyby, ale hrajeme to s dorostem, vlastně když to vezmu, byl tam jeden mladší dorostenec, tím pádem se jim nedá nic vytknout, zkrátka udělají chybu, tak a chyby se stávají, kdyby nedělali chyby, nejsou ve Vršovicích. Vedli jsme 2-0, nedokázali jsme to udržet, máme hodně mladý tým, ale tohle by se nám nemělo stávat. Bohužel, když jsme dali na 2-0, jsme trošku usnuli na vavřínech, jak se říká, a pak soupeř dvěma střelama v zásadě rozhodl zápas. V konci možná mohla být penalta, možná ne, ale na to se nemůžeme vymlouvat. Tak co se týče hodnocení zápasu, tak já si myslím, že to i s ohledem na počasí nebyl úplně špatný fotbal. To tempo bylo tak asi, bych řekl, spíš do A třídy, ale myslím si, že tam nějaké šance byly. Dovolím si říct, že jsme se asi nezasloužili prohrát, já myslím, že pro nás je ztráta i ten bod. Bylo to ke konci už nahoru dolů, mohlo to padnout na obou stranách, tak se na druhou stranu s ohledem na to, v jakých minutách ty góly padly, tak asi můžeme být i s tím bodem nějakým způsobem spokojený a myslím, že asi jako na pohled to úplně špatný zápas nebyl. Tak na jaře se nám víceméně rozpadlo mužstvo, měli jsme hrozně zraněných, na co se teda nechci vymlouvat, ale nebyl tak široký kádr, aby jsme to dokázali ty zranění nahradit. Dokonce i kluci přestali chodit trénovat, byla tam špatná atmosféra, chtěli jsme to nějak tak zachránit, nakonec se to celkem si myslím, co se týče týmu, podařilo, protože na tréninky chodějí, v těch zápasech to nikdo nevypustil, bohužel ty body, co jsme získali, na záchranu nestačili, takže padáme do A třídy, ale pro nás je důležitý, že máme mladý kluky, kteří jsou ochotní a schopní tu soutěž hrát a myslím, že se připraví na příští rok a budeme hrát důstojnou roli v A třídě. V dnešním utkání jsme chtěli uspět, protože furt se o nás povídá, jak všechno prodáváme a kupujeme. Takže uspět jsme chtěli, ale věděli jsme, že Chabry hrajou s mladým týmem, běhavým týmem a že ještě furt žijou a kdyby vyhráli, tak se jim ty naděje ještě zvýšejí, ale zkrátka my jsme nechtěli, aby se furt o nás takhle špatně mluvilo. Ale zase se to nepovedlo, zkrátka dostali jsme 2 góly, ale naštěstí jsme to aspoň srovnali na 2-2. Jo, tak tým by se pohromadě udržet měl, samozřejmě některý hráči možná nabídky budou, o tom budeme jednat po posledním zápase s Jižním Městem, s kterým hrajeme příští sobotu doma, tak pak budeme mluvit s klukama, jak si budoucnost představujou. A jestli udržíme tým pohromadě, to je otázka, jsou tu nějaký náznaky, pár hráčů, že by chtělo jít pryč, tak to uvidíme až buď teď po těch 14 dnech, kdy můžou odejít bez našeho souhlasu, nebo v létě, kdo nepřijde do přípravy, ale zatím mám o 2 nebo o 3, že bych chtěl jít pryč. Dneska jsme do toho zápasu šli s tím, že po dlouhé době, v podstatě po první sezóně, si můžeme trošku uvolnit, zahrát fotbal, což u nás většinou zavání nějakou blamáží, ale dneska si myslím, že to nebylo špatný. Ten přebor díky tady tomu, jak se tohle se to vybralo, tak ten náboj to má opravdu až do konce a v podstatě všechny ty manšafty mají celou sezónu o co hrát a mně se to letos opravdu také líbilo. No těžký to samozřejmě, chtěli jsme udržet, po dlouho jsme nebyli v přeboru, ale rozhodně nevleštíme hlavy dolů, vypadá to, že tady všichni zůstanou, spíš ještě posílíme a budeme se chtít dostat příští rok zase zpátky do přeboru.